A je tady další video. Je právě 7 ráno a koukejte, jo. Jde mi pěkně pára od huby. Je asi minus 8 stupňů a já vyrážím do Krkonoš, do Vítkovic, kde je Freestyle Area Snowpark, jeden z nejlepších snowparků v České republice. A hodlám si tam dneska krásně užít den, protože má být Azuro a je tam kartman s klukama, s dalšíma šerďákama, takže si užijeme den. A odpoledne se půjdeme i podívat někam na vrcholky Krkonoš a zkusíme si tam vyšlápnout, vyhajkovat nějaký prašan, jestli tam ještě zbyl. A já doufám, že si to krásně užijem. Tak pojďte s náma, vidíme se ve Vítkách. Tak jo, jsem tady. Freestyle Area Vítkovice, cesta byla úplně bez problémů, cca hodinka a půl z Prahy, je pondělí, takže nejezdili vůbec auta. Jinak maximálně v týdnu to trvá do 2 hodin, takže furt je to přijatelný. Snowpark je ready, tamhle za mnou. Kdybyste náhodou nevyznávali snowparky, tak tamhle dokonce je i 4sedačka, na který se dá libově zajezdit. No, ale snowpark je plný překážek, skoků, jak malých, tak velkých, takže doporučuju se vyblbnout. Já počkám na kluky, než přijedou, za chviličku oblíknu se a jdeme jezdit. Tak, a jdeme na to. Tak je tady Mr. Kartoška. My skis on good prepper. A teď jezdíš na snowboardu. Sorry, my snowboard is good prepper. Tak jo, dámy a pánové, tohle je kartman, který s náma dneska budeš sedět. Jo. Zdary, kde máš boty, Jirko? Rondu. Protože se stará taková story, že Jirka už je tady asi 4 dny a včera mi volá, hele, mě odvezli boty do Prahy, můžeš mi je ráno vzít, prosím tě. Takže ráno jsem ještě prosím místo toho, abych se vyspal o hodinu díl, řešil prostě jeho boty. Jirko? Ne, dělej to. Zdár, jamor. Čau. Co ty brejle? Ty jsou akorát na tuhle situaci. Tak jo, jdeme na to. První jízdu si bere pod sebe Jirka a pak se prostřídáme za kamerkou, uvidíme. Je to strašný beton teda, takže bude sranda aspoň. Snad nás neodvezou horskou. Jedem. Co Jirko, jsi ready? Pohoda. Nevím. Takový lehký warm-up, no. Tak první jízdu jsme se s Jirkou tak proměnili v půlce kamery a zjistili jsme, že jsme oba dva úplně marní, že je to fakt hrozně zmrzlý. Co Jirko, hecneš se teďka? Teď to přijde, mane. Teďka přijdou ty placáky. Každopádně Vítky jako super. To počasí vynahrazuje to, že je to úplně ledový, takže je to takový aspoň odpočinkový den, session shred. Jdeme dál. Hele, je možný, že se ti to vybilo? Ne, ona se vypne obrazovka za chvíli. Jo, je vypadá, a já nevím, jestli to točím totiž. Točíš, no. Tak já to vypnu, Jirko, jo. Takhle se to vypíná, jo. 3, 2, 1. Tohle je dobré. Tohle to bolí na tom ledu. To je tak, když je to prostě iceberg, no. Sorry, kámo, no. Máš to natočený aspoň? Mám, no. Pohoda. Natočím furt. Hahahaha.
Ty mají Javor má libový skills, tak pojď draku. Jste všichni připravený? Ale cítil jsem to jak nikdy. Tak co, jak to cítíš, Javore? Top, mohlo by to být jakoby ne tak kolmý, no. Výsledový. No, výsledový. Jinak tohle je Tomáš Javůrek, a.k.a. Javor, který ho všichni znáte ze skateový scény. Má asi nejvíc kreativní skateboarding tady v Čechách, takže na něj mrkněte určitě. A má docela i kreativní snowboarding, jak můžete vidět. Tak abych to teďka nějak srovnal, myslím, že bychom si měli dát pauzu teďka. Tak jedem nahoru a tam se vyčulujeme v lehátkách a naplánujeme zbytek našeho odpoledne tady ve Vítkách. Možná zajedeme i na mísečky. Ale já jsem. Hej, Zolo! Comment, like a subscribe. Přesně tak, Zolo to za mě řek, takže neserte a dole klikněte na ten zvoneček, nebo vás tady Cartman vykleští. Jinak tohle to byl Zoltán Strcula, který tady teďka točí trick tip, který budete moct vidět určitě na stránkách Freestyle Array tohohle snowparku, který vám nechám dole v popisku 100%. Jau. Tak, jdeme si dát pauzu a vymyslíme, co budeme dělat odpoledne aspoň. Čes? Tak zase jedno pivečko, no. To je zdravotní prostě tohle, to se počítá. No, teda to se nepočítá, pardon. Tak, pokud právě zvažujete, jestli se vůbec sem podívat, že to není třeba pro vás si zajezdit ve snowparku, tak já vám teďka udělám takovou menší exkurzi tady snowparkem, jak to probíhá. Právě jsme ve small sekci, takový beginner, začátečnický, kde si můžete vyzkoušet svoje triky třeba tady na Berínce, která je tamhle, perfektní odraz, nebo spíš nájezd. Můžete si pak vybrat tady malej railíček, anebo tady tuhle tu širokou bedničku, která je trošku z kopce, takže si tam můžete vyzkoušet základní triky a pak je zkusit třeba na railu. Další platforma je tamhle, bednička trošku užší než ten začátek, pak tady taková bradavka na bongovačky přeskakování a tady už rovnej rail, na který už si trošku musíte skočit. No a pak jedete dál a můžete si vybrat další platformu. Tady jako malej skok, který se dá lítat i do strany. Tady vlnka a pod tím speed rail dolů. Tady je pull jam, malej vystřelovák. Tady ještě jednou znázorním ten speed rail. Samozřejmě zábradlí, je tady spoustu druhů, jsou tady klasický kulatiny, brokovnice, jekly, všechno. Já teďka pomaličku jedu tady ke skoku. Jako první skok je tady, tak tipnu si 6 metrů platforma, krásný rozjezd. Rovnou pokračujete tady za mnou, jak je krásně nasvícený, tak tamhle je druhý skok. A tady, co vidíte, tady ty sněhový děla a ty dvě největší platformy, tak mám tady info od hlavních shaperů, že letos, jak krásně nasněžilo, tak se připravujou i pro liney, což znamená pro liney největších skoků a největších překážek. Takže já jedu pomaličku dolů, že vám ukážu, co je tady dole. Další překážka je tady tadlensta railo bedna. Nevím, jestli to je rail nebo bedna, každopádně jsme si na ní dneska docela zakravili a je to vtipný, je to s nájezdem, takže vám tam nehrozí žádný průser, začít do toho vlítnout a už si vyzkoušíte ten trik. Tady další překážka je rovná dvoutrubka, a.k.a. brokovnice. Taky jedna z spíš těch basic překážek, kde si můžete nacvičit triky, který chcete zkusit na větším railu nebo na prudším railu. No a už jsme skoro dole. Dole poslední platforma. Corner. A tamhle rail do zatáčky. Ten corner teďka. Sice jsme na něm docela jezdili dneska, ale je totálně zmrzlej. Je to fakt jak šutr. Takže tak. No a tady už je taková pohozená trubka jenom. A dole je centrální stanice. Je tady kotva. Takže jestli neumíte na kotvě, tak můžete jít jezdit tady na Aldrov, který je 500 metrů odsaď, kde je ty sedačka, ale žádný překážky. Tak, jedem nahoru a ještě vám ukážu medium lineu, která je plná zábradlí, railů a ostatních blbostí. Tak jo, jedem se mrknout na tu medium lineu slibovanou. Je na první platformě. Můžete vybrat buď tady tu hokejčičku, anebo tenhle ten speed rail. No a samozřejmě to musíte vrátit, abyste měli rychlost na další platformu. Takže tady je rovnej vystřelovák, další hokejka, speed rail, tady kaskáda, a můžete to dávat i tady z rovného vystřelováku. A tamhle se natáčí trick tip Make It Real Production s Marvinem v čele. Zoltán, co děláš za trik? Motorko. Motorko. Takže prej dělám motorko, tak rišo tu rif, nějaký tvůj trik prej. Kde se na to budou moc mrknout lidi? xvideos.com. OK, pornhub.com. Všichni moc dobře známe. Co pak, Zoltán? Čávis. Jak to jde? Pohoď. Co zdával za triky dneska? No, tak jsme se vám vozili viac menej. Ale dobré, čo ty, kde to bolo? Já jsem nedával žádný triky, na mě je to moc zmrzlý. No, je to také tvrdší, no. OK, já už jsem vám Zoltána představil pár scének zpátky. Co budeš točit za trik, hele, na co se můžeme mrknout? Keb jedna. Aha. Preskočím tam do té kaskádky. Hezky. Mám takovou
otočku spravím. Spraví otočku! Samozřejmě se na to mrkněte potom na stránkách, my vám to budeme sdílet, jo? A my se jdeme mrknout dál do snowparku. Like, comment a subscribe. Mně vlastně vůbec nedošlo, že tou druhou platformou to skončilo, ta čipová sekce. Tak vám aspoň ukážu tady ten druhý skok, který je za mnou. A je to větší skok, takže tamhle naberete rychlost toho prvního, u kterého jsem zastavil v předchozí sekci. A tady už je skok číslo 2. Tady je trošku vyšší a větší a zároveň ještě až nasněží a udělá se prolajna, tak si myslím, že kluci to budou ještě upravovat, aby to bylo ještě víc nakoplejší. No, tak jo, tohle je freestyle area Vítkovice a já si do ještě chvíli zajezdit a pak se vidíme u dalšího plánu pro dnešní odpoledne. Tak sledujte a vydržte u videa, protože nás čeká něco krásnějšího než je snowpark, aspoň pro mě teďka. Jsem tady potkal kamaráda Rob Hola Freeskiera, co jdeš dělat, kámo, prosím tě? Já půjdu to zkontrolovat do parku, ty vole, ten vlek jede pomalu, tak to tam jdu trošku poslat. Rob Hol si totiž koupil novou káru, tak ji tady žene, prosím, kde to jde, koukejte. Bacha, mám tam snowboard! Kámo, čum! Rob Hol. Tak, Rob Hol vlítnul do parku a my jsme se mezi tím hecli, že jedeme teďka autobusem na Mísečky a z Míseček budeme šlapat na Zlatý návrší a odtamtud si dáme freeride krásně v tomhle libovém počasí dolů a dojedeme ve finále skoro až sem, což je paráda. Jenže já mám tuhle jarní bundičku, ono je minus 10. Takže já se jdu rychle převlíknout a autobus nám jede prej za 5 minut, tak sorry, nenatočím to, dokonce jsem si vzal sebou i freeridový prkno, který si nemůžu vzít, proto nestihnu předělat. No nic, jedem. Tak, bunda převlíkla a vyrážíme teda na ty horní Mísečky, jak už jsem vám říkal před chvílí, akorát mě štve, že jedu parkovým prknem. Mám rozdíl mezi těma parkovýma prknama a freeridovýma, je docela zásadní. Za prvý, máte tam hrany, za druhý, ta plocha skluznice je většinou delší, můžete si tam nastavit větší backstance, čili zadní nohou dozadu a pomůže vám to potom snáž zatáčet a můžete si tam v tom prašanu krásně zasurfovat. Však, jestli chcete mrknout na prašanový prkna, se mrkněte na díl z Cillertálu, tady vám hodím do odkazu a tam to všechno je. Jako ty držky jsou ve finále stejně cennější, než bych to odjel, že jo? Paráda, no, chtěli jsme jet busem, jenže tady tenhle inteligent se prostě zase suprově podíval a bus nejede. Takže já musím vzít auto. Jirko, děkuju ti. Co mi k tomu řekneš? Nic, vole. Padni, vole. Znám to, vole. Fakt, s Jirkou něco řešit za trest. No nic, bereme auto a jedeme na Mísečky. Máš dobrý tečku, no. Tak jo, se nám podařilo dostat na Mísečky. Tady zatím jedem lanovkou, tady tou čtyřkou, která je tady nová. Pod náma byl jaka snowpark, který bych možná zítra tady otestoval. A jedem na vejšlap, na Zlatý návrší. Akorát je za 4:05 a v 4:30 je tma, tak doufám, že pojedeme pod tmě, no. Protože tady někdo to zesral s autobusem. Koko to je, vole. Jinak v létě je tady takový jeden medvěd na cestě, který je vidět celý a má asi 2 metry, jo? A koukejte. Je mu vidět jenom hlava. Tak asi takhle tady je sněhu teďka. Paráda. Tak tohle je epický. Akorát mám zaplou jenom jednu nohu ve vásku a je to docela divoký. Tak jo, zastavujeme a teďka nás čeká ještě tak půlhodinový vejšlap, pak už zasloužený sjezd dolů. Tak teďka mě nerušte chvíli, jdu šlapat. Tak kámo, ty budeš mít takovou fotku. Ty to točíš? Jo. Tak jo, dorazili jsme nahoru a podívejte se na to. Západ slunce uprostřed ničeho a nás už čeká pouze chvilička chill, než zapadne a pak jedeme dolů tady mezi těma stromama a odveze nás to až do Vítkovic, což je největší paráda tady s partou. Tak jo, jdeme na to. Yeah.
na Ciloži, ale aspoň je to. Tak jo, to je pro dnešek asi všechno. Pokud jste to dokoukali do téhle chvíle, tak vám gratuluju. Podívali jste se do Vítkovic, do Freestyle Array, podívali jste se do Špindlu, na Medvědín, na Mísečky a vidíme se u dalšího videa. Takže jo, dejte like, odběr, share a vidíme se někde na horách. Když tak napište do komentářů, kdy se potkáme ve Vítkách. Zatím čau.